lidi, já vás vítám u dalšího videa z Brawl Stars. Dneska je tu se mnou Evi byl Zoinka a Cookiesek TV, co má. Ahoj! A dneska tady budeme na podlově Brawl Stars se Zoinkou No, a ale s mám Cookieskem. jiný účet. Jiný. A bude to hodně speciální, protože jsme se dlouho tím neviděli, takže budu rád za odběr, až máme 30 odběratelů. A dejte tam like, odběr, a komentáře. Taky free box mám. Aha. Takže my dáme střih a Za to vůbec? a budeme začínat, takže když tady dáte odběr, budete patřit do silné rodiny. Tak děkuju a my jdeme hrát Brawl Stars. Takže budeme hrát do hru. Vidíte, že mám 25 brawlerů, protože já se strašně dobře hrát. A já bych na tu hru vzal někoho dobrýho, koho je? Počkej, Edbita jsme dlouho nehráli na videu, takže já dám spát Star Power 2, Extra Life, oni nejoblíbenější Star Power. Takže mini bropa. a dejte like a odběr pro Zoinku, protože tady je po velmi dlouhé době. Děkuji. A ještě mi dejte like a odběr. Protože má 3 odběratelů. A se mnou tady je ty, který chce mě zabít. Krouva, kurňa. A našel jsem dole Mortise, který nechcete ty zabít. Čau, Borte. A lidi, kamarádi, snažte se dobře komentovat, Ale prosím, Kiki, nezabíj mě. Tohle je, Filmovat. našel jsem Zoe, Evi byl tady, ano, budeme tým. A se vám toto video bude líbit. Až bude showdown, tak se No. často můžeme střílet ty branky, takže to bude dobré na showdown. Máme tady dobrý střed, který musíme obránit společně. A když budete mířit, tak nestřílejme do sebe, jo? Takhle můžeme se zabít, jak vidíte. nějakou tu věc. Tu růžu. Ne. Tempo. Musím použít na někoho. Zoinka umřela Tak to použijte mi bůh jeden. a musíme si, a nemáme na 2 popory. Ne, já ti Ne. Musím najít Ne, tady. někde, počkej, ale já jsem pastý, já to nedojdu. Ale můžu ještě svoji skokánkou, což je dobrý, ale ne, Cookiesku TV. Jsme jenom my 3 a nevíme, kde je. Takže mám showdown a to prohraju, protože nemůžu přežít. Ale můžu se někde spawnout. Nemůžu vyskočit, to už nestihnu. Ale vyhrál jsem. Já jsem byla pátá. Takže jsem první místo, což je dobrý začátek a zase povedou i další hry. Tak my dáme střih a budeme mít brawlera. Tak lidi, vidíte, že jsem si za brawlera, všichni jsou ready. Ano? Už to jedeš? Jedu. A teďka vidíte můj brawler, kdy já je nevidím a je to také speciální. Ale to oni s fanouši to neslyšeli, takže to je překvapení. A já vidím tady Sandy, co bude hodně těžká. A našel jsem Cookieseka TV. Což mě chce zabít asi. Ale ne, já umřu. Mám nejméně životu. Ne, tým. Nech mě, Sandy. Lidi, jak chcípám. A já mám málo životu, začínám mít. Ne, sakryš mě, ty se mě jdou úplně všichni, já jsem chcípám. No, bo ti jsou otravní, takže to jsou... Ale snažte se komentovat, jo? Já jsem měla Daryl, nevím, jak se to jmenuje přesně. Ale tam prostě na mě šlo asi 10 lidí. 10 lidí? Tak to asi ne, no. Ahoj, tady je Cookiesek TV u mě, takže ahoj. A vidíte, jak máme novku. A na nám je Sandy, která nás chce zkazit hru. A pomalý. Tádo, ty jsi teď vzal ty moje ty... Power cube. On má ultimátku, musím zdrhat. Neuměla. To mi dává, mě to dává 1. Jo, Sandy je tamhle. OK. Jsme týmovali? Týmujeme, takže jde proti nám jenom Sandy. Což ji musíme zabít. A
Ano, vyhrál jsem, jo. To je zasloužím, láďka odběr. A hlavně pro Zojíku, protože tady je úplně pod velmi dole době. Takže dáme. Takže dáme střih a uvidíte na se zase další moje brawlery. Tak vidíte, že jsem si vypnul zvuky, omlouvám se, ale nechci, aby slyšeli Cookiesa TV a Zoinka moje brawlery. A tak, a všichni jsou zase ready, takže je také úžasný. Tak a začínáme. Tak, a jak vidíte, mám brawlera, který mám hrozně moc rád. A já už vím, Táro, to jsi neměl říkat. A ten Bibi. A já si dám trošku zvuky, abych mi trošku něco slyšel. Když bude něco ve skřoví, protože takhle bude to tiší. A našel se Evibil! Zoinku! Čau. Já tady hledám a můžeme dělat emoty, takže můžeme dát smutnýho, hezkýho, naštvanýho a Bibi. Alebo nic. Ty jsi zas Bibinu, já jsem to věděl. A můžeme, já jsem dal smajlíka. Prosím, nezabíjejte mě. Já jsem se hackla. Tak jako já se hackám. No, to jsem prohrála, to bylo jasný. MC je na nejsilnější, na nejsilnější. A já jsem proti tam. Takže já dám střík, než Cookiesa TV prohraje nebo vyhraje, takže střík. Takže ne, takže vidíte, Cookiesa TV dopadl špatně, je druhý. A Zoinka je 7. Zojko, musíš se snažit, ty si to nehrála. Tak ale já jsem se strašně sekala. Sekala, no, tak to je špatně. Tak dáme zase dál nějakého brawlera. Teďka vidíte, jaký mám tady brawlerky. A já dám třeba... Na to jako jsem ready. Já si dám tuhletu. A dám si na ní Star Power. Tu druhou, protože tam mě bude dobrý. A fanouši, držte mi zase pal. V této hře mám odpočinek. Že se divíte, že Zoince to nejde, tak to nehralo dlouho, protože moc si to nebavilo. Ten pomoc, já jsem se zase sekla, tady spek. Tak oni utíkej. Já si mohu skočit. Ten je nejvíc OP. Já jsem zase chcípla. To není možný, že? Jenom mě psala kámoška. Radši nepíšme. Nespadoute, nech toho. Oči tady dám nějaký efekt, třeba quank, nebo něco takového. Dám tady nějaký efekt. To je hustý. A tady to bude. Našel jsem tady 2 brawlery, který jsou tady po sobě bojovat a já bych se chtěl zase překasit. Ahoj, Cookiesku. Jo, ale uprostřed videa to jenom pro mě není normální. Tak dám si sprouta. Tak. Tak vidíte, že jsme tady spolu s Cookiesem TV. Což mi bude pomáhat. Ten se píše s kámoškou. A my to nebudeme pokračovat, takže po té hře bude snad Zoinka se vrátí. To je prostě jako by jo. A sledujte Zoinku na TikToku. Má tam kvalitní točení, že? Na tom Zoji? Ano. Takže sledujte na Insta. To jsi zabil. Já nevím, ale vyhrál jsem. A to jsi zabil. Takže jak vidíte, vyhrál jsem. Tak jo, dobrý. Děkuji. No to je ode mě zlý, pak jo, tady to napíšu, že to je ode mě zlý. Nebo tady dám nějaký smutný efekt. Jsem ready. Takže vidíte, že Evibil je ready, já si dám taky brolena. Jen tak vidíte, já si dám tohle, to je můj oblíbený. A Dobrý. Tak jdeme. mám, Já jsem se vzal z toho stejného. já jsem vzal brolera, který je za mých oblíbených. Ale takže to je Cookieskova první prohra skoro. Já se skoro vyhrává. Já si dám sem tady tu mi ultima, gadget, který mi dá. Jaké brzně střílej, Dobrý, přežil jsem to. Ty jsi zabila. Ne, to jsem nebyla já. Jo, ty jsi zabila. A proč bych to já dělala? Ty jsi zabila. Já jsem to viděl, Ebibil.
tady jdou do sebe, což je dobrý. Kiki, já jsem tebe jednou střelila, tak já jsem nevěděla, že tě to zabije, protože tam byla ta bedna a já jsem si chtěla rozbít, no. No tak se narazil jako blbý. Zlý, to není fér. Tohle. Vy to nechal úplně... To nebylo na schvál, Kiki. To Ale ne. Zoj, ty mi bereš mý povrch, ty mi něco žereš. Koukal jsem na tebe takhle. Tak a myslím, že jsme proti sobě. Ano. Bacha na to. Ano, já to prohraju. Tak, Zorinčina první výhra, gratuluju. Šestý. Takže v popisku budete mít odkaz, nebo spíš ne. Takže jsme jenom my dva a my dáme strik, než se za Zorinka obrátí. Takže pokud se vám toto video z Brusla líbilo, dejte tady like, odběr. Protože chci mít 25 odběratelů, tady bude další cíl. Počkej, tady je video. A- Balíme náhodné holky. Takže mějte se, ahoj. Ahoj. Kajku. Teďka se zadu já sám. Ahoj.